Servus a vítejte u poslední epizody série The Cure. Proč poslední? No, asi takhle. Ta hra mi totiž dokázala, že jsem neschopný hovno. Ne, že bych to dřív nevěděl, ale to bylo prostě vpálený do očí, do ksichtu, takovým způsobem, že prostě dál už nemůžu. Já jsem to zvládl několikrát na nejlehčí, to jako jo, to není problém, ale na tu střední, hele, můžem si to zkusit, já jsem tady teda dal něco, vole, nevím, jaký píčoviny, tak. Mně se totiž buď, nebo takhle, respektive, když už se mi podaří nějakým způsobem podaří dotáhnout do konce, do prčic, dotáhnout nebo rozjet. Vlastně zkoušel jsem i bez tohohle, že jsem si otevřel jen tohle a teďkonc vlastně začal lítat pomalu letadla, abych ušetřil pár bodíků. Nefunguje to. Takže to tam můžem rovnou šoupnout, to asi není nic proti ničemu. Tak s tím, že máme teda objeveno. Jo, tak. Teďkonc teda proběhne analýza, to bude rychlý, to je v cajku. Tohle je v cajku, tak a já teďkonc dám rovnou tohle. S tím, že musím, nebo respektive musím, no, čekám na tohleto, ale dáváme tohle, nebo dával jsem tohle a pak tohle. Takže 25, 14, 18, jo, dával jsem tohleto, protože, ty pičo. Takže máme 43, takže hele, tady to zrychlí vývoj toho kill kódu. Tady to sníží v podstatě vlastně ztrátu autority z infekce a z ze smrti. A v tuhle chvíli já mám jenom 2%. Jo, to znamená, já vezmu ještě tohle, tohleto common level, nevím, co to je, tady jsou nějaký jiný kódy, ale kryptotěžení, utilize nanovirus, tom reduce over time, a hele, zkusíme tohle, já nevím, vole, jo, prostě nevím, hele, je mi to fakt jedno, vole, co je tady, jo, to jsou ty, snížení tý. Tak, tady jsem teda začal dávat, abych měl vyšší rychlost, jak tady, tak tady, jo, abych měl vyšší rychlost, ale prostě pořád, prostě ta rychlost je strašně pomalá. A navíc, vlastně mě se to, i když se dostanu na nějaký vyšší číslo, ale i když to zastavím tady, tak, tady jsem to na měsíc zastavil, hele, ta karanténa si myslím, že nemá smysl. To jsem zkoušel, podařilo se mi objevit vlastně v prvním státě, kam jsem dojel, tak se mi podařilo objevit ten virus s tím, že jsem to uzavřel úplně celý natvrdo a nepomohlo to ani píču. Takže, vole, politici by si z toho měli vzít ponaučení, vole, že prostě nepomůže, kurva, nepomůže nějaká vypíčená, vole, nějaký vypíčený lockdown, vole, všechno zavřít, vole, vy jste úplně debilové, vole, to jako na rovinu vám řeknu do píči, jo, a mám už ty, vole, 18 autoritu, vole, takže já, i když to tady zastavím znova, tak vlastně ten, hadi do háje, jo, tady nějaký tady se mi podařil achievement combo Weapon X. Lidi si začali myslet, že vlády používají steroidy, aby vytvořili rasu supervojáků. Zvyšuje infekci. To je jedno, jo? Já to mám prostě zastavený, ale v tuhle chvíli, za prvý, to je strašně pomalu ten vývoj toho léku v tuhle chvíli, a za druhý, hele, tady mám ale zelený, ty vole, až do prdele, jenže prostě nic,
Mě se za celou dobu, za celý ten měsíc jsem to zvedl a v tuhle chvíli se to zastavilo. V tuhle chvíli se to zastavilo. Prostě neuděláš nic, ty vole, abys to zrychlil. Já jsem tam měl, ne vole, prostě mrdat, vole, jebu na to, vole. Takže si dáme poslední hru, nebo poslední možnost, protože biozbraň nikdy asi neotevřu, ale dáme si tady Disease X, to znamená nákaza X. Vůbec nevím, co to znamená. Jo, počkat. Moment, type. Status. Aha. Ty vole, tady si můžu vybrat, tak vyberu biozbraň teda, když jsem jí teda neměl, statistiky. Ale zkusíme to takhle, zkusíme teda z biozbraň. Máme tady něco, hele, tady to dáme, jasný, hele, takže dáme něco tady. Start to nechci, reduce the cost of random, jo, to bych mohl, reduce authority, tyhle, no, co je tady to, reduce cost, náklady of random, ok, vole, zkusíme tohle, nevím, local government, zkusíme tady, taky nevím, co to je, land, sea, air, zkusíme air, vole, přes vzduch, tak, zkusíme normal, nevím, tady je, zkusíme, ty vole, biozbraň. Biozbraň, co by někdo mohl vypustit? Gen šílenství by mohl někdo vypustit, i když, vole, myslím si, že šílených lidí je dost, ale to je asi jedno. Tak, nevím teda jestli, nebo jakým způsobem to tady bude, když máme teda biozbraň. Tak, musíme teda tohle, hele, tady je to asi pořád stejný. Tady asi nic víc nevymyslím. No tak, takže takhle, jdeme sem. Tak, nic, takže jdeme do Afriky. Taky nic, jdeme sem, respektive, hele, objevil jsem ho, kurva, ale tady, nevadí. Tak, a hele. Declare Armageddon. Warn the world that humanity face from the pandemic. Jasný, to zkusíme vyléčit. Vyléčit. Tady to dáme. Tak. Ty vole, děláte si srandu. Ty vole. No nic. Tak, ale jdeme sem. Bych to možná měl vzít, no to je jedno, měl lítat tam, kde není, ale to je jedno, analýza teda na 100%, super, 204, cože, 249, ty pičo, dobrý, tak jdem vynalézat, nebo vyvíjet lék, tady to nevím, reduce authority increase, reduce and increase, jasný, beru, tohle taky vezmu. Tak, research. Ty vole, to je zase 0%, vole, pořád. Jako děláte si srandu, ty vole, 0%, 2%, ty vole, 4%. Ty kráso. Pane, jo, mám ještě ale 200, ty vole, jenže to jde fakt jako rychle, ty píčo. To jde fakt jako rychle, ta autorita dolů. Někdo vypustil gel šílenství. Takže tady... Tohle to vezmem. Tak, a budu potřebovat asi tohle to zrychlit, nebo tímhle zrychlit vývoj léku. Tak. Takže takhle a takhle. Tak, OK. A teď budu šetřit na tohle to. Ty vole, děláte si srandu. Ty mám jsem na 20%, ty vole. Tak počkat, takže tady, hele, zkusíme, hele, mám 20%. Můžeme zkusit tohle, vole. OK, tak, mám 20% léku, jo? Než se to, ty vole, další stovka mi přibyla. Dobrý, než se to zase rozjede, nebo než se to zase začne snižovat ta autorita, tak kolik toho,
OK, takže nějakých 10%, což není úplně dobrý. Což není úplně dobrý, hele, takže tam dáme tohle, tohle. A nevím, jestli jako tady něco ještě pomůže, když tady bych mohl zkusit. No to je jedno, tak mám zase nulu. Ty pičo, to není možný, ty vole. Aby to ty vole takhle skákalo, vole. Tak nic, no, tak znova pár ještě pokusů tomu dáme, vole, a pak na tom redám. Vzhledem tomu, že tohle je poslední epizoda, ale už jako tak nějak jsem prostě, jak to říct, rezignoval. To je asi to správné slovo. Už jsem prostě rezignoval na tuhle tu hru a na další ty scénáře, takže mrdat, vole, do píči, ty vole, tam teďkonc, kurva. Skvělý, ale ono to bylo někde tady, vole. Paráda. Už to zanalizujte, vy kreténi. Tak, počkat, kde se to objevilo, vole, nevím. Zkusíme tady. Tak, analyzováno, super. Tak, jak to, že tam mám teďkon stovku najednou? Jo, počkat, tady to. Tady to. Tady to. Tady zrychlíme, tady zrychlíme. A jsem na nule. 149. Ty krásu. A... Vole, ten bio, ten terorista, ty vole, co vypustil ten gen šílenství, ty vole, se jako fakt jako snaží. Pičus, tak, moment. Takže tohle to vezmem. Tohle vezmem, tohle vezmem, tohle vezmem. A jako nevím, vole, reduce authority and increase, no super, ale to mi je úplně hodně. Tak, vezmeme to takhle a teď jdeme asi na tohleto. Tak já bych potřeboval ten... No, to je jedno. Tak, OK, takže, hele, mejte si ruce, vemte si roušky, vole, kdo chce, kdo nechce, nemusí, vole. Já nemám právo vám nařizovat tohle něco, co nechcete. Tak, 23. Dobrá, tak, hele, zrychlíme to. Ty vole, už mám všechno v píči, ty vole. To už je prostě úplně všechno v hajzlu. Vzhledem k tomu, že... Ty vole, to není možný. To jde, ty vole... Jako 42. Takhle, vole. Ty pičo, vole. A OK, no tak nic, vole, asi na to fakt mrdám. Nemá smysl, vole, se tady trápit, ty vole, dál. Nemá smysl se tady trápit dál, jako zkusili jsme si, hele, tady to. Zkusili jsme si tohle, tak hele, zkusme to ještě na nejlehčí obtížnost. Tak, super, super, tak a jdeme. Ať tak končíme, nebo ať nekončíme úplně neúspěchem, nebo úplným neúspěchem, i když jako dokončit něco na nejlehčí. Nebude to poprvé ani naposled, si myslím, takže to asi jedno. Kurva, jeď. On tam... Dobrý, tak nejspíš zkusíme semhle, vole, nevím. Dobrý, bylo objeveno, super, a už je to... Ty vole, to je přesně ono, vole, takže já teďkonc nestihnu ani hovno, vole. A už je to po celém světě, ty vole. Skvělý, vole, fakt skvělý, ty vole, do píči. Tak, máme teda analyzováno, tak, pojďme teda vyrábět. Pojďme teda, hele, tady to tam mrdnu rovnou, to je asi, vole, nic proti ničemu. Tak, 234, tak, teďkonc, jakým způsobem... Dobrý, tady si vezmu pár bodíků a snižuje se to, nebo ne? Jo, to je super, ty vole, ale tohle vypadá na pořádnou pandemii, když jsou nakažený, ty vole... Když je nakaženo 230 miliard a už teď konc, vole, je mrtvých 56 milionů, ty vole.
to jako tohle je jako ta pravá pandemie, ale prostě tak to je, ty vole. Tak, jak jsem na tom? Zkusíme to takhle a teďkon, hele, zkusíme to odsuť. Tak, tady vyvinem tohle a asi, nevím, uvidíme. Jak jde teda výzkum? No, tak jako taky úplně ne, jako nejrychlejš, ale aspoň se to hejbe, ty vole, protože když jsem fakt hrál toho parazita, ne parazita, nanovirus, když jsem hrál ten nanovirus, tak se to ani nehlo, vole. To si děláš prdel, že to prostě takhle lítá dolů, ty vole. Tak, 28, ale zkusíme to. A já si myslím, že teď jsem úplně v hajzlu. Ale takhle, ten lék bych... Ty pičo! Ty pičo, mě zemřelo 7 miliard, vole. Aha. Cože? Co? Gen šílenství byl vymícen, jo? No protože všichni umřeli, vole. To je píčovina, ty vole. Jako takovýhle vítězství, jak se to říká, Pyrhovo vítězství? Hele, za... The gen šílenství only killed 7 miliard lidí ve 172 dnech. I've saved the world. Ty vole, dup. Hej, ale to už je... Ty píčo, vole. Jako vymítit... Počkat, hele, tady jsou vlastně infikované, nebo zdraví. Nebo tady. Recover. Vyléčený, jo? Ale jestli to jde takhle, ty vole, dokázat... Nebo respektive, jestli jde takhle... Hele, jo, když to posunu 173 dní... Co? 173... To je jedno, jo? Prostě zemřelo 7 miliard lidí. 109 milionů bylo vyléčeno. Infikováno nějakých 7. Milion. Tady to nechápu, takže 109. Dobrý, ale vyhrál jsem. Respektive dokázal jsem porazit ten virus. Sice ne asi úplně tou správnou formou, ale vyšlo to. Vyšlo to. No. V každém případě, hele, já na to teda kašlu. Hele, zkusíme teda exit. Počkat, the following, jo, economic, tak to mě taky hovnu. No, nevadí, v každém případě třeba, jo, ať to teda zkusíme nějak, vole, dojet teda pořádně, nebo ne dojet pořádně, zkusíme teda economic aid automatically, to by šlo, proč ne, vole, tak, tohleto, tak, počkat, nebo ne, já to zkusím ještě jinak, vole, clear, něco napadlo, tak, a já zkusím ještě jednou tady tu, vole, tady ten, vole, nanovirus vyjebanej, tak, necháme to takhle, zkusíme to na normál, mrdám nějaký, vole, píčoviny tady, hele, jo, tohle je prostě fakt jako už opravdu poslední pokus, já se teda tady přitom teda rovnou můžu rozloučit, říct něco o této hře, respektive o tomhletom DLCčku. Tak, co se týče teda tohletoho DLCčka, tak jako musím říct, že... OK. Aha. Ale jo, zavřu to natvrdo, jo? Co se týče tohletoho DLCčka, tak
byl analyzován, dobrý, ale já nemám jak ho ty vole vytvořit, vole. Respektive z čeho ho začít vytvářet, vole, dobrý. Takže začni teda tohle, jo, máme to uzavřený, jo, Afriku máme uzavřenou, jo. Afriku mám uzavřenou. Jo, takže se virus nedostane pryč, ten, nebo neměl by se dostat pryč, tak. Jenže mě to nepomůže. Je to, už je to tady, ty vole, už je to v Americe, proč, ty vole, když je úplně všechno zavřený, vole. Prostě úplně vohovně, vole, tak. No, ale to je jedno, já teda už, hele, prostě tak nějak jako si pojedu, v klídku, a abych teda řekl něco, co k této hře. Hele, já si myslím, respektive jako ta samotná hra už byla skvělá, tady to jako přidání, mohlo to tam být přidaný, nebo takhle, respektive to přidání, nebo pozadí přidání tohohle DLCčka není úplně veselý, bohužel, ale prostě svět je, nebo respektive příroda, pokud to teda z přírody je, to asi se nikdy nikdo nedozví, ale to je jedno. To pozadí toho přidání týhletý, nebo tohodle toho rozšíření, jak říkám, není úplně veselý a kazí to takovej ten dojem z té hry, nebo respektive z této možnosti vlastně zachraňovat svět. Jak jsme viděli, podařilo se mi zachránit svět i tím, že jsem prostě zabil 7 miliard a 100 milionů vyléčil. Jo? A tím vlastně jsem zachránil svět. Naštěstí, i když jako tato aktuální nemoc není až tak smrtelná, takže si myslím, že 7 miliard nikdy nezabije tato nemoc, ale pokud by přišlo něco smrtelnějšího, tak politici si nestačí ani prdnout, vole, jsme všichni v píči. To jako bez pardonu, vole, říkám na rovinu. Jo, prostě do píči. To prostě říkám na rovinu. Tak, já jsem to posral. Tak. Jenže, co když snížím úplně tohleto? Jako ta... Ale 14, dobrá. Ne. Prostě ne, takže... Ale 50... 60... Ale blbost. No, jak říkám, tady prostě nevím. Ale abych teda, tak to zkusíme ještě párkrát, vole, nevím. Ale tady to trošku pomáhá. To je jedno. Takže, jak říkám, to pozadí tohohle toho vydání, tohohle toho DLCčka není úplně veselý. Bohužel prostě doufejme, že to z přírody je. Protože pokud to z přírody není, tak jsme všichni pěkně v prdeli. Ale... To bych zase rozšiřoval tady nějaký konspirační teorie, což jako ne všichni asi jsou na to zvědaví. Takže ale jako nebudu tady šířit nějakou konspirační teorii, když ji prostě nemám potvrzenou. Jo, za mě, pojďme teda doufat, že to je z přírody. Tak, ale to bych se zase dostal k něčemu, k aktuální situaci, to jsem nechtěl, já jsem chtěl dostat k tomu, ty vole, jsem ještě začal vyrábět do píče, tady vymýšlím píčoviny, tak, ale jak říkám, tohleto DLCčko, jako hodně dobrý, hodně propracovaný. Myslím si, že jako na tom zamakali dostatečně a myslím si, že můžou být vývojáři na co pyšný, i když teda jako jsem
tady u toho scénáře, tady u toho scénáře jako prostě nedokázal tenhle ten scénář porazit. Tak i tak prostě musím uznat, že jako klobouk dolů před tím, co dokázali vytvořit, jo, vypadá to fakt dobře. Tady to nevím, jakým způsobem všechno funguje, jak říkám, tady prostě nejsem natolik zdatný v angličtině, abych prostě si dokázal přeložit takovýhle odborný věci, ale tak to už je můj problém, že jo, to není problém vývojářů. Takže v tuhle chvíli prostě jsem nedokázal prostě porazit všechny komba, ale tím, že vlastně přidali tohleto DLCčko, já jsem znova začal hrát tuhletu hru a dokázal jsem dokonce dohrát vlastně virus a bakterii ze standardní hry na nejtěžší obtížnost. První teda, co jsem hrál, nebo bakterii, co jsem si hrál tak nějak jako sám, a virus potom na Steamu si myslím, nebo vráceně, to je jedno, prostě jedno na Twitchi, ale myslím si, že jako tato hra má svůj potenciál a je možný, že se k ní vrátím, ale určitě ne k této vypíčený, vole, hele, 31, oh, OK, vole, mrdat. Rozhodně ne, ale zkusíme to teda takhle, počkat, exit. Zkusíme to teda takhle ještě, ať to teda aspoň tady vyhrajem. Tak, jako jednou jsme vyhráli v této epizodě, tak ať aspoň vyhrajeme ještě jednou. Takže co k tomu dodat? Já jsem teda si tuhle tu hru užil, takhle, já jsem si ji užíval už vlastně v základní hře, nebo základní vlastně hru, kdy měl být vymícený celý svět, anihilován, tak, anihilace celého lidstva, tak, kdy teda probíhala, nebo kdy vlastně základním úkolem bylo vymítit svět, nebo zničit život na Zemi, tak pomocí bakterie, virů nebo různých píčovin. I když teda pravdou je, že se mi nepodařilo do píče, já jsem kokot. No to je jedno. I když pravdou je, že se mi nepodařilo dohrát tu opičí, respektive ten opičí virus a no upíří virus, ale i tak jako si tuhletu hru užívám pokaždý, když ji hraju, takže jak říkám, nemusí být všem dnům konec, je možný, že třeba ještě se k této hře vrátím a uvidíme teda, jakým způsobem nebo jestli a co bych si dal za úkol, nebo co bych si dal za scénář. Takže já si myslím, že v podstatě můžeme tuhletu sérii ukončit, bohužel, hele, ukončoval jsem už vlastně první sérii, nebo základní hru s tím, že opičáky a upíráky prostě nepokořím, bohužel. Ale jak říkám, hele jo, 85-80%, jede to prostě strašně rychle. A přitom při té normální obtížnosti se mi to prostě na těch, nevím, jestli jsme dokázali v minulý epizodě, nebo jo, v minulý epizodě, na nějakých 80 nejvíc, kde se to prostě zastavilo. A pak už to dál nešlo. Nevím proč. No,
Tak, takže máme teda ještě, zkusíme to, nebo dáme to ještě jednou. Tak, The Cure, to je jednou, ale prostě se mi otevřelo další, ale já jsem chtěl, nebo respektive, když už teda máme konec série, respektive když jsem se rozhodl ukončit tuhle tu sérii, tak jak je zvykem, tak bych měl říct nějaký plány do budoucna. No, vzhledem k tomu, do píči, já jsem to přijel, jedno, vzhledem k tomu, že v tuhle chvíli máme rozjetý čtyři série ještě, když to počítám tuhle, tak máme teda Commandos, to bych chtěl dohrát asi jako co nejdřív, i když musím říct, že i přesto, že jsem jako Kingdom Come nějakým způsobem ne úplně dostal do krve a dostal pod kůži, tak tím, že jsem teďko dokázal, je úplně jedno, jak jsem to dokázal, jo? O tom se prostě nemusíme bavit, jo? Ale dokázal jsem nějakým způsobem se posunout v příběhu dál, takže si myslím, že není to píči, že není potřeba to prostě dál řešit, jo? Prostě podařilo se mi dostat dál, takže si myslím, že bych tuhle tu hru mohl nějakým způsobem zase víc prostě šlápnout do ní, ať to teda máme dohraný a konečně si můžu pak zahrát to GTAčko. To, na který se tolik těším. No, ale to je teda Kingdom Come. Jak jsem řekl, chtěl bych dohrát, myslím si, že jako první dohraju Commandos, protože to už mi schází, nevím jestli jedna nebo dvě mise, ale jako už si myslím, že bych mohl být skoro na konci. A takže tohleto si myslím, že bych mohl dohrát. A co se týče ještě dalších her, tak tam máme Assassina, Trojku a Shadow of Mordor. Tak, tyhle ty dvě hry, do prčic, no to je jedno, tyhle ty dvě hry, ale tady jakmile se dostanu, tak tady už není potřeba vůbec nic, ale já si myslím, že jsem v cajku. Tak, počkat, máme tady, ale dáme tam tohle, vole, to. Tak, jak říkám, Assassin a Shadow of Mordor si myslím, že tak nějak jako budu hrát průběžně, protože to jsou hry, které prostě tak nějak jako průběžně jdou, to tam jako není potřeba nějakým způsobem do toho šlapat, myslím si, že to jde v pohodě, počkat, no to je jedno, že to jde v pohodě a zatím, teda zmiňoval jsem jednu hru, což bude taková jako mini sérika, protože to je jenom, dejme tomu demo, prolog, nebo stahoval jsem si prolog, ne demo, takže jedná se o novou hru, kterou jsem teda viděl u Hause, abych ho zmínil, protože on mě k té hře přivedl a to bude taková minisérie, kterou bych mohl začít teďko a další hry zatím asi rozjíždět nebudu, dokud se to nějakým způsobem nepohne. No i když se mnou to vždycky jako je tak nějak jako jo, ne, protože já jednou řeknu, že nic nového rozjíždět nebudu a pak začnu úplně něco jiného. Takže takhle si myslím, že plán do budoucna, zhodnocení hry, jak říkám, prostě nejsem asi tak dobrý, abych zvládl úplně všechno, ale jo, já jsem si to užil, takže můžu jedině doporučit. Je to teda ještě zdarma pořád si myslím. Will be free for Plague until COVID under control. Takže zatím to asi pod kontrolou není. Myslím si, že politici to se snaží, aby to nebylo pod kontrolou, takže si myslím, že máte ještě možnost, pokud máte teda Plague Incorporated Evolved na Steamu, je to zdarma jako rozšíření, takže můžete to zkusit a můžete mi dokázat, nebo můžete mi třeba poslat informaci nebo do komentářů dát vědět, že jste dokázali porazit nanovirus. Já to nedokázal. Jsem zkrátka neschopný hovno. Přiznávám. No, to je ale všechno.
Díky moc, že jste byli tuhle tu sérii se mnou a doufám, že se uvidíme u nějaký další hry. Díky, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.